Jak to vidí 27. Amos Tomáš Míka? Tomáši, nějaký hezký zážitek z finále ankety Zlatý Amos? Možná byl ten moment, kdy jsem se dozvěděl o nominaci na Zlatého Amose. Já jsem tu nominaci dostal jako dárek Vánocům, jako poslední dárek Vánocům. Dostal jsem od třídy řadu dárků. Předposledním dárkem byla knížka Jak přežít idioty. A pak se třída začala tak potutelně jako pousmívat, že pro mě mají ještě jeden dárek a tím dárkem byla právě jako nominace na Zlatého Amose. Tak moje první reakce byla za použití toho vulgarismu z titulu té knížky a až pak se mě začalo tak jako rozkládat, že nominace není pomsta, ale že to je vlastně svým způsobem odměna a ocenění. A pak si myslím, že mám takovou jako výjimečnou vzpomínku, protože myslím, že jsem jako jediný Amos, který se o svém ocenění nedozvěděl před kamerami, ale po telefonu, protože v době covidu žádné televizní finále nebylo a já jsem se o svém Zlatém Amosovi dozvěděl po telefonu ve své pracovně. V čem je podle tvého názoru anketa přínosná? Mám dojem, že se tak obecně předpokládá, že mezi učitelem a žáky nebo žákyněmi je spíše jako nepřátelský až napjatý vztah. A já si myslím, že každý Zlatý Amos nebo každý, kdo je na Zlatého Amose nominován, je vlastně důkazem toho, že to tak vůbec být nemusí, že studenti a kantor můžou být prostě přátelé a dobří přátelé, tak pro mě osobně třeba má ta anketa smysl zrovna tady z toho důvodu. Co bys doporučil těm, kteří budou svými žáky do 30. ročníku ankety nominováni? Aby překonali možná počáteční nechuť k tomu do něčeho jít, protože se nakonec ukáže, že tím dopřejí sobě i svým žákům něco naprosto výjimečného, co může jejich život dost zásadně obrátit na ruby v tom nejlepším slova smyslu, obohatit a dodat jejich životu jako něco, co za co budou sakra rádi. Další informace o anketě najdete na www.zlatyamos.cz.